Jaká byla vaše bezprostřední reakce tentokrát na show Jana Krause, na pozvání? No, já nevím, jestli jít nebo ne, protože je to na konci sezóny. A teď vlastně spíš bych přesně potřeboval trošku spíš ležet, než odpovídat. Ale nakonec jsem to vzal, protože tak je to Honza, kterého mám rád. Máte představu, na co by se Jan Kraus mohl ptát? No, jako tuším, no, ale vlastně to, já myslím, že i když třeba bych třeba mohl mluvit s režisérem nebo se scénáristou toho projektu, tak on zase stejně dělá, co chce. Ne? Kdybyste si role vyměnili s Janem Krausem, na co vy byste se zeptali? No? Já myslím, že bych se ho ptal hlavně na to, proč se ptá mě na to. Dobře, poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Ne, tréma to není. Já se na to těším a jediný co, takže já si musím probrat. Teď jsem byl 3 dny na vesnici, takže to ve mně trošku furt je. Takže se musím trošku sebrat a poslat nahoru. A to my to zvládneme. Já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří. Děkuji za odpovědi.